Zanec, to seš ty, co se ním rá v těch šorčkách z Anticu? Prosím. Takový borce dobře komu. Vaří ho nakočený záhadný války a dej jméno o to fofremě šapno do betle. Obávám se, že nevím, o čem mluvíte, my tady máme výuku. Ty vole, natřeš koc kles, ufakčíš jí svišťa a házíš čučku jak jojo. To je samozřejmě náhoda. Rozumíte tomu, co ten pán říká? Nevař na mě, Livingstone. Ještě chceš zkoušet nějaký šmé, zašlať ti to na fleku. Já ti to hlásím rovno. Palí od rybízu, nebo ti vysadím bubeníka. To je krása. Skoro mu přestávám rozumět. Podívej se, buď se s ňou ogriluješ, mázneš zlaté kodr do placu, a nebo za tu lupačku zacáluješ. Jasný. Čau, věc. A ještě ne, tak ti blasknu takovou mixnu na doznu, že týden z toho budeš vypleštěný.